Jo. Tak, pane řidiči, říkal jste, že jste v životě nejezdil. Jako první si musím zapnout určitě autorádio. Jako první si musíte zapnout autorádio. Jako druhý si musíte zjistit, jestli máte dostatek cigaret, abyste neměl nervy během jízdy. Ty tam jsou. Ano? Dobře, to je uspokojivé. Rozjíždíme se výrazně na 5. Na 5 se výrazně rozjíždíme. Zásadně máme zabržděnou ruční brzdu. Za jízdy. Nikdy si nebereme pás. Hudbu na plný koule a jedeme na 5.